Kapitola sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14, minus, 15, minus, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat obyčejné příklady, ale také příklady, kde je jednotka teploty. Kroužek s C. Mm -mm. To se čte stupně Celsia. Ten kroužek, co je takhle nahoře, ten budeme číst jako stupně a to velké C jako Celsia. Podle pana Celzia, který to začal takhle měřit. Tak, a jak to budeme sčítat? 6 plus 8 rovná se 14. Tak. 6 stupňů Celzia plus 8 stupňů Celzia rovná se 14 stupňů Celzia. Musíme ty jednotky přečíst také, je to proto náročnější. Odčítání. 15 minus 7 rovná se 8. Ale pokud odčítám teplotu, tak musím číst i ty jednotky. 15C minus 7C rovná se 8C. Tak a kdo dokáže to poslední. Výpočet je rychlý. 5 plus 9 rovná se 14. Tak a teďka společně. 5C. Plus 9 stupňů C rovná se 14 stupňů C. Výborně jsme to zvládli, tak si to ještě přečtěte, přeříkejte. No a já si myslím, že čí stupně C umíte.